dělení číslem 3, strana 14, cvičení 2. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Slovní úloha A. Máme 12 broskví a rádi bychom je rozdělili do tří košíků. Kolik broskví bude v každém košíku? Doplníme zápis a uděláme znázornění. Počet broskví. Zde je napsáno 12. Je jich 12? 3, 6, 9, 12. Ano, je. Zapíši. 12 broskví. Počet košíků. Zde je napsáno do 3 košíků, čili 3. 1, 2, 3. Nyní provedeme to dělení spravedlivé. Čili do každého košíku dám jednu. Ještě musím rozdělovat. Ještě jsem nerozdělil všechno. Do každého košíku dám dvě. Tady jsem. Ještě budu rozdělovat. Musím rozdělit všech dvanáct. Do každého košíku přidám třetí. Ještě mám co rozdělovat. Ještě přidám čtvrtou. A je všechno rozděleno. A spravedlivě. Všude je stejný počet. V každém košíku. Jak jsme to udělali? 12 broskví, jsme rozdělili do tří košíků a když se podívám, tak na každém košíku 4, 4, 4. 12 děleno třemi rovná se 4. Otázka, kolik broskví bude v každém košíku? V každém košíku, v předložka zvlášť, kaž, každém, v každém košíku, koší, šeměká souhláska, košíku, košíku, bude, nebo spíš budou, bu, dou, budou čtyři e, broskve. B, o k v. Tečka na konci věty oznamovací. Přečtu ještě jednou. V každém košíku budou čtyři broskve. Je to správně, znázorněno vypočítáno. Hotovo, dejte se do toho.